On píše něco tady, nevím co. Já jsem si nevypl Facebook. Koukejte se na rozdíl. Tada. A teď? Tada. Nazdarý zdárek lidi, zdraví vás Ryder a já jsem tu společně se Zidym. Čus, čus, čus. A my vás vítáme u třetího dílu z naší série Skyblock. Kam až zkusím zaspívat. Ještě bych teďka nějak odpověděl na nějaký, ne dotazy, ale prostě na nějaký komenty, co tam lidi psali. A jeden co se teďka vybavu, tak bylo, proč se to jmenuje Skyblock. A prostě já jsem si řekl, že normálně to nechci pojmenovat jako Skyblock, prostě jako, že jak se to píše. Že chci být originální, já chci to pojmenovat takhle. Takže tak, abyste se neptali a víme, jak se to píše, jo. Pro ty, co si myslí, že to nevíme. Od té doby, co se tady změnilo, tak vidíte, že se tady docela toho dost změnilo. Zedi tady trošku na tom zamakal. Trošku jsem mákal. Já se musím přiznat, že jsem tady absolutně vůbec nic neudělal. A jediné, co jsem udělal, tak jsem se připojil na server. Podíval jsem se tady a Sabince jsem dal kogl. Jo, a já jsem teďka vyrečkvitoval, protože to mělo být taky to prostě BOOM! Chápeš, že jsme prostě neměli kobl a ty bys přišel úplná truhla a já prostě přijdu a tam řada pryč. Kámo, ale jak už docela jsi tady zamákal, to si určitě zaslouží like pro Zidyho, jako. Ano, ale jakoby přiznám se, některé věci jsem nedostal, některé věci jsem dostal, teda takhle, třeba ty vajíčka, to je jasný, asi, že ty bych jen tak asi nedostal, takhle random. A ten look, kámo? Jo, ten, to jsem taky dostal, ten look. Protože spoustu lidí z vás ten server našlo, jako to bylo jasný, že pro ty chytřejší, že si to prostě najdete podle toho, podle chatu, že jo, že tam vždycky vyjíždí ten web a tak. Tak to bylo jasný, že to najdete. Hele, ten Hunter se chce zase portnout. Jo, já jsem ho portl. A proč nám tady dává věci, mě se to nelíbí, hele. Nevím, ale aspoň vyplním tu řadu. Tak aspoň vyplním tu řadu, kterou... Hele, ten kobl, vrať mu, nebo to, nevím, já bych to nepoužil. Vyplním tu řadu, co jsme měli, aby to bylo férový, že se nám to vrátilo. Okej. A ten zbytek, buď asi hoď mu to zpátky a buď si to sebere, nebo to tady. Já to hodím do truhly a nechám to na horší časy. Dobře, tak to nech na horší protože, časy. Protože, kámo, to je úplně hodně. No. Tak jo, tady se asi trošku rozestavíme, no. Potřebuji, jo, tady je dřevo, Ryder, to jsem tady těžil jak blázen, mi furt rostly taky ty cripple stromy. A ten snow si taky sehnal ty? Ten snow, tak to děláš easy, to děláš sněhuláka, kámo, a pak to roste. No, já ale, vůbec nevím. V tom, v shopu jsem koupil jakoby jiný saplingy, jak vidíš, ne? A pěstoval jsem tady i chvíli nějaký jiný stromy, ale to jsem moc nechtěl dělat. Jo, okej, okay. Hele, ten týpek nám tady pořád skáče. Nevadí, no, dám lomenu co, hele, a nějaký úkol můžu splnit? Vůbec nevím. Já se podívám, hele, koukuj se, dáme si minutku ticha, teďka budem číst. Minutku ticha. Uvaž polívku, to nic. Plekni, a můžeme udělat světelko asi. Hele, ten kobl, já si potřebuji splnit ten kobl. Kolik ho potřebuješ? Počkej, já si to naberu. No, tady máš, prostě. Já už jsem si dal kobl, ukáž. OK, splnil jsem to, máme Aronovej krump. Nice. No mi to tady svítí, když to mám splněný, OK. Počkej, já ti připravím věci na další úkol, jo? Počkej, na jaký další úkol? Prostě úkol, který můžeš splnit hned. Počkej, no já mám paluba a oprav ten... loď. A útěk? Útěk nemám. Počkej, takže bych blbě koukal. Lomeno C. Každý má jiný, ty máš něco jiného. Aha, on má každý jiný, jo. No, my to nemáme stejný, každý to má za sebe právě. Já tady mám uvař polévku. No, to mi taky zbývá, uvař piráti. Polévku. Piráti taky. Světelko taky. A útěk. No a útěk taky. Ty jsi mi říkal, jestli máš útěk a ty ne, nemám. No nemám. No ale já myslel, jako jestli ho tam máš, ne? Ne, jako nemám hotovej, takhle no, jsem to... tady máš a máš splněnej. Jenom to? Jo. Počkej, to ukáž. Tady máme 5 rybiček. Je, jsem zahodil. Nevadí. Hodil jsem ti tam... Easy. Obleču si kámo kalhotky. Easy kalhotky. Lol. Tak, jsem cool. Já mám taky kalhoty nové. Tak jo, počkej, co tady je? Světelko, mohli bychom asi udělat to světelko ještě. Já bych prostě, já už nechci být žebrák. Chápeš to? Taky ne. Já už chci být trosečník. Okay, ne, vlastně budeme otrok. Budeme otroci, no, to pro. Jaj.
OK, takže 128 torčí, jo? Kámo, ale vem si, furt lepší bejt otrok než žebrák. Když jsi žebrák, tak jenom žebrák. Když jsi otrok, tak otročíš, aspoň dostaneš chleba. Takže počkej. Já to musím vypočítat, počkej, jo? Takže. Když přijeme tohle, nevím, kašlu na to, nebudu to počítat, prostě tam hodím hromadu dřeva a uděláme ty. I ten týpek už je otrok, oni tady prostě hrajou celou dobu a vyplňují si to, že jo? Jo no. On mi teďka právě teďka někdo píše, potřebujete něco do úkolů? Potřebujeme, ale my si to uděláme sami, hoši. Jo, musíme... Ne, proč jsem napsal zase dvakrát ahoj, já jsem to měl na to. Ahoj, ty krás. Já jdu takhle, kolik jsem udělal těch pecí, prosím tě? Podíváš se mi? Ahoj, Raider, chceš víc? Kolik jsi udělal pecí? 2, 4, 6, 8, 9. 9, jo? OK. Ne, 8. Takže... Dík. Jsem no, počít, já jsem to počítal dvakrát a pak jsem připočet jednu, protože tak. Jsem to měl počítat jenom na dva. Musíme přepít tohle. Počkej, takže do každý truhly to takhle hodím. Protože potřebujeme udělat to. Já se podívám. Dřevěný uhlí. A z toho dřevěného uhlí uděláme pak torčky. A budeme mít další úkol hotov. Hele, ale my potřebujeme 60x rotten flesh, a kde to seženeme? My musíme postavit někde nějakou plochu, kde prostě bude tma. A nebo, no nevím no, jestli jako už teď na mou trepku to by bylo docela... Ano, to by bylo docela jakože divný. A nebo jít na něčí ostrov a tam se na expit. No nevím. Protože takhle většina jakože dost lidí dělá, jak jsem tady koukal. Oh, můj bože, on mi zase posílá ten CZ Hunter to. No, já se taky zeptám lidí spíš a uvidíme, co nám napíšu. Prostě, jestli chcete, aby jsme to nějak zbytečně neprodlužovali, tak prostě, že bychom se šli na expit někam na nějaký ostrov, že jsme se portnuli a prostě pozabíjeli tam pár mobů a normálně bychom to asi i natočili. Jo, natočili. No, takže jakoby napište do komentů určitě. A my se nějak podíváme. A určo. Okej. Okay. Takže to bude za chvíli hotový. Kolik mám, podívej se prosím, kolik máme udělat těch? 128 to... myslím tam bylo. Tak to bude za chvíli. Jo, 128, hele, ten týpek se zase portnout. Lol. My bychom pak mohli to udělat jakoby hezký, víš jak. Já jsem právě jakoby na podlahu, používám prostě sleby, víš jak jenom. Aby... Kámo, on nám tu hází prostě armory, hej ty. Jako armory, to asi zahoď armory, jestli to jsou přímo už. To už je taký víš jak, taký moc. Podívej se, tady oblíkám. Počkej, já to budem za chvíli. Já si nechám si tady jako suvenýr od něj, nebudem si to vůbec oblíkat, jenom si tady necháme, koukej. Okej. Okej. Co? Jo. Je. Ty to se... Jak to sebral, ne? Jak to chtěl ukrát? Čum, hej, a tady dáme další, tady dám takhle další, počkej, ty, kde jsem to dal, jo, takhle, pozor. Tak sundám si moje, ne, aha, tady jsou tyhle ty kalhoty. Je. Okej, pozor. Tak. Mě strašně vadí, jak je v té nové verzi, jak sám od sebe skáčeš. To si můžeš vypnout, ale nevím kde přesně. Mě to strašně vadí. Já jsem to tím nechal teďka. Tak. Hej, vypadá to cool, děkuju tady týpkovi, jak se jmenuje, CZ Hunter. Jo, my si to nenechám, my si to nebudem oblíkat, nechám si to jako ozdobu takhle, mi se to takhle líbí, když to takhle máme. Celkem mi vadí to, jak tu prší. Mě taky, jako upřímně. Taky trošku déšť, jako. Do očí. Prostě vsákneš se do mě jako ty. A já se vsáknu do tebe. Ride si, tady, na. Jdem na to kámo, splníme si to. Ty jo, já už jsem už taky splnit. Sorry. Tady, světelko. Světelko, 3, 2, 1, bum bum bum, čakarka tu. Easy. Světelko hotové. No a tu polívku, hej. Ty krása, to nevím, jak ujít tu polívku. Máš nějaký ty, máš nějaký prachy? Podívám se. Já mám 80 vobounů. Já 222. No. Nechci se podívat do shopu, jestli tam nedá koupit kráva? Dobrá kráva. Ale my potřebujeme tu mushroom krávu, že jo? Aby já vím, já už to hledám, už to hledám. Kde může být spawn na krávu? On nám poslal 500 vobounů. A jo? Obou? Obou nám to jo, poslal. Jo, mě taky. Lol. On je úplně, kdyby nás slyšel, ne? Ne asi, hej, on nás odposlou kámo někde. Jakože děkujem ti za sponzor, jo. Ale myslím si, jako bude se nám to hodit, ale budu já si pamatuju, že jsi měl 80, ty jsi měl 200, jo. 222. Ok, 222. Jak se tam rozlidní po tom shopu?
Já tady běhám, kámo, jak dítě bez domova. Hele, já si nebude to muset udělat tak, že normálně my nemáme přímo grass bloky, že jo? Že normálně, no. že máme nebo nemáme? Nemáme grass bloky. Že bychom prostě postavili plochu z grass bloku a tam by se měli teoreticky spawnout ty mobile. Oni se spawnou na všemi, na koblu by se měli. Zvířata, já myslím, že jenom na grass bloku. Jo, zvířata. Ale tak čemu, jak proměníš krávu normální na tu? Hele, chceš jít do naší mob trpky i se Zidy Rizzy Plays TV? Půjdeme se tam na to a můžeme si splnit Butterfly se jmenuje. Půjdeme tam. Fuck, on nás tady úplně slyší nebo co to ne, je? Ne, já si kámo, půjdeme tam a splníme si další úkol. Okej. Okay. Sice jsem říkal, hej, že se na to zeptá, že se zeptáme vás, jakoby do toho, ale když už máme příležitost, tak proč to neudělat? Ale já mám strach, ty vole, nebo je? Fakt se bojím, že nás někdo tady odposlouchává a nemůžu si jíst jabko nebo what the fuck. Jo, tady. Koupím jako jenom my musíme Ridere udělat, a už vím, on to, už vím, jak udělat ty. On totiž tady v shopu stojí jedna úplně moc, ne? No. A my můžeme udělat, že jakoby ji necháme vyrůst prostě. Tu krávu? Tu velkou, ne, houbu jenom. Jo, aha. A tu prostě z té houby uděláš takovou tu velkou houbu, ne? No. A klika, prostě z ní padají malý houby. Takže z ní uděláš prostě polívky. A můžeš to koupit? No, co? No, tu houbu nebo what the fuck, co jsi říkal teďka? Ono prostě jde, že z malý houby, že na ní klikáš tím... Bone mealem? Jo, tak ona vyroste na tu velkou. A ty máš malou? No tady jsou malý, už od začátku. Já mám bone meal, kámo. No já jako málo, to asi nebude stačit dělat. No 54 bone mealu. Protože já přesně nevím, jak to dělá, ty na to musíš nějak tmu a nějakou plošinku nad tím a takhle, víš. Nějakou určitou výšku, a to nevím přesně. Takže proto bych splnil takovou tutu. Tu mob trapku, kdyby nás tam portl ten boj. Počkat, tak pojďte TPA na mě. Jmenuje se BUTTERFLY129, takže Butterfly 129. Okej, lomeno TPA. Jo, takže jsme, ne? Jo, už vidím. 129. Okej, hej, tak to mě strašně baví, to je fakt na Netfire, tohle to. Jo, no. No, okej, okay, poslal jsem mu tu. Já tady schovám torčky a takhle. Oh. Kde to tam? Káš, hustý. Tady je i Erik. A mě neportl, hoši. Mu napíš znova. Poslal jsem mu to. Ale ono je tady, jo už tě, ale ono tady je blbý. Že na, já mám dojem, že, ale on má i dobře zdesignovanou celkem. Ha. Jo, vypadá to pěkně, ty kráso. Že jelikož jsme na cizím ostrově, nebo on to má přes hopry udělaný? Má tam hopry nebo ne? Kámo, nevidím tam. Jaký ne, protože já mám dojem, že jelikož jsme na cizím ostrově, tak nemůžeme jakoby sbírat věci prostě, ale tady bych se nahoru docela šel podívat. No ale můžeme si tady na expit peníze, že jo? Za kill dostáváš i money? Jo, to dostáváš peníze za to. Proč nemůžu nic sbírat? No sbírat to asi nemůžeme, ale padá to strašně pomalu. Jo no, se jdu podívat nahoru, co to tam má za čardáš. Můžu se taky podívat za tebou. Jo, tak nic. Tak nic. Jo, my to nemůžeme to, jo? On tam má dveře, který otevřeš prostě. Ale vůbec mu to nepadá, jakože týpkovi. Lol. Škoda. Nebo týpkům. Ještě nás tady zavřeli! Chci popojit po ostrově se rozlídnout. Já jsem taky chtěl rozlídnout, no, ty krása. Ale ty XP mi tady padají, nebo ne? Nevím, jakoby no. Je to hezky udělaný, ale nějak trošku asi... Buď to nefunguje nám, že tu jsme, anebo nevím. Dáte pak foto? Jasný, brácho. Já jak na to tak koukám. To má jako dobře udělaný. Já se odsud dostanu a jsem taky ten. Hele, takže to... Sleduj, chceš vidět to? Ridere, útěk z vězení? Sleduj. Útěk z vězení completed. Takže já bych to asi nějak takhle udělal, ty kráso, že se fakt zeptáme teda těch... Já ho chci. Oh my god, měl ukrát. On mi otevřel dveře teď. Jupí, můžu ven. Hele, slepička tady běhá. Kámo, tady mají hodně dobře udělaný.
Já tady bě... Jo, jsi tady u mě. Hustý. Aaaa! Hustý hoši. Dobrý creeper tady. Tady po mně, jo, když se zabíjí, já zabiju. Zomboják! Hoši, já jsem zemřel. Zabil jsem ho. Máš mé věci? Ten týpek je sebral. Já jsem dal TPA, Mike, jo. Už tě hází asi. Jo. No, my prostě tady nemůžeme sbírat ty věci, že jo. Hele, tady jsou zombíci, VTF i slepice, what? Jo, já nemůžu sbírat věci tady na svém ostrově. Takže to je dobrý, jo. Hele, maximálně co můžeme udělat, tak se můžeme naexpit a získat ty vobouny, ty peníze. Ale dropovat věci teda nemůžeme. Upozornění. Pro následující poměrně vyloučení. Jo, tady je, to je prostě nějak ostrov x lidí a oni tady mají své pravidla, hele. Jo. No jako, přijde mi to tak, že tady mají tak fakt jakože luxusně postavený, že jich tady je víc. To je prostě úplně pravidelka. Členi, nějaký Evil, Luki. Luki, hej, hoši, má to tady hustý, jestli koukáte na video. Jo, no. Fakt tady má to. Ale to můžu sebrat, já potřebuji, mi to sebral a hodil mi na ostrově. No tak mu to napiš, když tak, já půjdu už na náš ostrov. Jaký? Potom bychom se tady mohli, nebo počkáme asi na vás, prostě napište do komentářů, jestli s tím budete souhlasit, teďka jsme se nějak moc neexpili. Jo, no. Jsme si, já jsem zabil pár mobů a asi jeden exp jsem dostal. Takže počkáme na váš souhlas a teďka už asi nic neuděláme, ty kráso, za ten úkol, že jo? Protože ty zombíci jako, ty se tady nikdo nespawne, bych řekl. Zkusíme postavit nějakou random plochu daleko odsud? No jako, nevím no. Jestli to bude zrovna fakčit. Já jdu teďka... Jako, jak myslíš jinak, že by to fakčilo? No já právě vůbec nevím. Jako za zkoušku nic nedá. Jedině to prostě roztáhnout, prostě to zvětšit. Já bych prostě udělal jako trošku jako jeden blok cestičku někam dozadu a tam udělal větší plochu a nechal to tam prostě chvilku. No jako tak jako může no. A píše mi ten butterfly, jestli nedáme fotku s jeho kámoškou. No tak ať jdou k nám na ostrov, že jo. No jo, okej, já mu to přijmu. Můžu to teda postavit? Tak jo, stav. Tak to je jedno, okay. když to bude blbý, jak se zboří, že. No jako když to nebude fungovat, já to zbořím, když tak. Je. Jo, jsem u. Já jsem to chtěl přijmout a nechtěně jsem to. Ok, takže ten butterfly je tady. Kdo mi to naházel? Už ti to hodil? Ty ne. On píše něco tady, nevím co. Já jsem si nevypl Facebook. Co to je? Na ISV, co to je? To byl nějaký fake, kámo. Počkej, co, jaký fake? V chatu něco? Nevím, on to určitě trolí. Velkostatkář, na ISV firat železo zdarma ve vozíkách u vody. Ne, to netrolí. To bude, kámo, vražda, tam to porneš. Tak se tu mějte, ostrovaní, papa. Ať mi to hodí už. Portne se tam? Mám to zkusit? Zkus to tam. Já tam půjdu s tebou. Já čekám, on jenom ty hodí ty věci. Lomeno is v... Počkej. Firat. No, čekám na tebe. Tak ať mi... On tě hází už. Jo. Já jdu naházím do truhly. Jak to bylo? Is dvojitý v a velký v irat, měký i. Dobrý firat. Jseš tam? Jo. Jsem tu taky. Lol, tady má i mapu. A my? Tak tohle to je jináčí hrát, ty kráso. A teď se portí k nám domů znova. Koukejte se na rozdíl. Tada. A teď? Tada. Jej, tady. Stavej to s lebama. Nevadí,
Tak já, tak pokračuj s levama. Jo, oni ti dá fotku rychlou. No to nechám už takhle. To mě natrhu. Ale to je malý, já bych ho zvětil ještě. Tak to ti udělá ty. Pojď se s těma vyfotit, dáme fotku, já si sundám tepláky. Jo. Já si tepláky nechám. Kde jsi? Aha. Jdu na druhou stranu takhle. Easy. Ok, můžeme. Sír. A to už? Nebo ne? Já nevím, já už jdu. Já taky běžím už. Já to jdu zvětšit. Je. Dík. Je už. Nepe. Nepe, dude. Okay. Nepe, dude. Já si myslím, já tady mám strašně blbej kontrol a nevím proč to. Tak. Tohle krásně to jede. Ale nevím, nakolik to zvětšit, víš jak prostě, aby to. Ok, já bych to teďka ukončil a pak nějak zkusíme pořešit. Tady to jo. Už je celkem dlouhý díl. Tak jo, my doufám, že se nám video líbilo, tamhle s dvoma týpkama a tady se zjedem se s váma loučíme. A určitě dejte na video like, pokud se vám líbilo. A u dalšího videa, čus! Čus!